Dovolte mi, abych se představila. Jmenuji se Hana Venclíčková a mé rodné město je Praha. Zde jsem se vybrala i na pozici všeobecná sestra své budoucí pracoviště. Pracuji ve fakultní nemocnici Královské Vinohrady na oddělení alergologie a klinické imunologie v ambulantním provozu. Na tomto specializovaném pracovišti pracuji 17 let. Stát se sestřičkou jsem si přála od raného dětství a toto přání se mi splnilo. Práce zdravotní sestry je povolání, které mě naplňuje, ráda pracuji v týmu, pečuji o ty, kteří moji práci potřebují. Stále pracuji na svém profesionálním růstu. Je to profese, která nestagnuje. Dá se říct, že práce sestry se stala mým koníčkem. Mezi dalšími oblíbené činnosti patří ze sportu tenis, bowling, lyžování a díky synovi, který se aktivně věnuje hokeji, i vášně tomuto sportu. Ve volném čase ráda poslouchám českou hudbu různých žánrů, ráda si jdu zatančit a chalupařím. Do soutěže mě přihlásila kamarádka a protože ráda přijímám výzvy, které přináší život, souhlasila jsem s nominací. A proč bych měla vyhrát? No a proč vlastně ne?